A ještě zaplatili. Mezi náma, jak dlouho to trvalo, tahle ta vaše ta fáze? No, asi půl roku, než jsem... Ne, myslím na tom jevišti, protože když takhle děláte třeba 5 minut. Jo, no, tak zase tak dlouho se to... pro všechny herce. Zase tak dlouho se to nedělalo. A jako, ne, ale když tak bych s toho udělal nějaký vtip, že jo? Jako, že bych se třeba u toho... Kdybych se třeba u toho uprdnul, to většinou dělal Peťa Štrtníček, že bych ho to udělal... No, ale když si každých 10 minut děláte stejný vtip, tak ono každý, to tak... Každých 10 minut stejný vtip, tak ono občas se říká, že opakovaný vtip je teprve vtipem, jo? No, to je takzvaně na třikrát, ale jenom některý. Jo, jo, jo. Nevím, zrovna, jestli tenhle... Zrovna s tím prděním bych to taky úplně nevím. To prdění taky nevím. A teďko prdění je úplně, to je no, jako jo. Věc ekologická dneska. No, navíc to dělají ty krávy, že jo, jak tím kazejí to ovzduší. Ne krávy, já viděl v takovém britském filmu velmi chytrý poznatek, že v tomhle je ohromně ekologicky škodlivá jóga. Aha, jo, že u toho všichni pouštějí ty plyny. No dělají lotosový květy, no, hele, a to jako... No a u toho dělají ty extra plyny. No, jako. A tahle ta Britka říká, to jsou dvě cvičení jógy a zatopená jedna britská vesnice. To já ani nepotřebuji dělat lotosový květy, a taky občas celou vesnici. Jo. Hele, stačí, no, já toho si, stačí si udělat čočku, nebo... Já toho nechal. Já to měl jenom jako hobby, a když jo, se to nemá, já, už, tak... já už na to taky prdím. No a prosím vás, když teda jste pak v Ústí, tak tam stejně máte volno jako na chajmě. No, no tam se většinou válím, jo. Topím v kamnech a... A vy se opravdu umíte válet? A nebo chodíte na ryby, nebo co děláte? Ne, na ryby nejsem blbec, jako nejsem Verich, že jo? Nebo Rušinský. Ne, já se normálně válím. A takhle po levý straně, takhle tady mám také výčepní zařízení, tak, jo. Tak pak vždycky udělám takhle. Počkejte, a to je na pivo jako, jo? No. A kolik jich tak vypijete za den? No, tak záleží na tom, no. Většinou ne moc, většinou tak třeba 4, no. A tak proč na to máte výčepní zařízení? No, protože to nepiju sám, že jo? Jo, nejhorší je pít pivo sám. Jo, takhle. Vy to pijete no, tam vždycky někdo přijde, že jo? Jo, někdo přijde. Jo, takhle. Tam chodí sousedí. To je taková mini hospůdka. Dá se říct, no. Aha. Je to prostě takový obyvák, kde je výčepní zařízení. Nic velkýho. A co tomu říká partnerka? No, ono to má dvě šavle a z druhého teče zase proseko. A to jí zajímá víc. Jo. Vy máte každý svoji každý má svoji páčku. Jako. Svoji páku a ta vlastně stačí. Jo, jo, jo. Takže... A tím se stačíme jako odpáčkovat. Jo. To je ohromný program. No, ale... Ne, jak my si u toho občas taky něco řekneme. Ne, tak to já... Jo, jako... Nebo si vlezem do vany. Nebo... Jako tobě už to došlo. Ne, jak jsme se právě bavili o tom, že si pak děláme tu výřivku, že jo. Jo. No a zase se vracíme k tomu. Ale, no, druhá věc je, ale ona má taky děti. No. Ty jsou starý jak? Ty jsou starý vlastně, dcerce Leni je 23. Jo. A synku je 25, myslím. Taky, no tak to. Mě šlo o to, jestli nežijou v tom výčepu, rozumíte? Ne. Ty, oni tomu moc nedají. To maminka to stíhne za ně všechno tyhle věci. Ona je k tomu moc nepouští. Nepouští. A prosím vás, když říkáte, že máte výčepní zařízení, jak to máte jako udělaný? Máte v podlaze nějaký sud nebo co? No, já mám takhle pod tou chajdou mám sklep. Jo. A v tom sklepě jsou takhle ty sudy. Aha. On kamarád, když jsem ten sklep jako nechal udělat, tak říkal, no to bude pěkný, vej, tam budou brambory. Ne. Jo, jo. A já dělal. Já už jsem věděl, co tam bude. Co tam bude. No, vy tam máte teda sudy, paní tam má svoje. Svoje sudy. Svoje sudy, čili vy, když máte plný sklep, tak vydržíte dlouhou dobu, jste spokojený. No jako takhle, minimálně nemáme žízeň. Nemáte žízeň. No, ale tak je to trošku náročný, možná na to srdce, ne? Ne, tak ono, já to zase tak nepřeháním. Ne. Pokud vím, teda já nevím, já nejsem zase tak anglicky jako vzdělaný, ale taky podle toho trika, že jo, to vidíme, tam no, jsou ty kříže. To jsou takový ty zlámaný větve a to. No. Jo, tak to vlastně u death metalistů o smrt nejde, vy se na ní těšíte. Dá se říct. Dá se říct, nebo vy vlastně... Nebo takhle, my jsme to jednou s kamarádem vlastně zkrátili, žijte jenom pro smrt,
protože se jí určitě dožijete. Ano. To je taková optimistická zpráva. No, dá se říct, je to vize. A hlavně to, není to až tak drahý, že jo? Člověk nemusí jíst, pít. Jo, takhle, jo. Ne, tak podívejte, dneska všichni cvičejí, zdravě jedí, je to takový opak, ten death metal je takový protipol. Oni jsou vlastně jako, že jsou teda live, že jo. Jo, a vy se nehodláte zdržovat zase na druhou stranu. Ne. Já tak jako, to nezbytný a čau. Čau, jo. Koho by to napadlo, že zatím je tak obrovský příběh a tohle k tomu něčím patří, jakože to jméno je v tomhle tom prostředí, zrovna v tomhle koutě Evropy, dost jako nešťastný to jméno. Přestože jde o významné osobnosti, já jsem koukal, ten váš pan Slíz tady byl, že jo, jako vládní představiteli a tak dále. To byli skutečně lidi, kteří bojovali za Ukrajinu z politických pozic vysokých. A teď si představuju, jak oznamujou, že přijde na návštěvu, řeknou to jméno a dostane to takový divný šmak v Česku. Protože první, co vás napadne, že nechtěl říct jméno toho představitele. Přijde sem nějaký tenhle ten Kločurák z Ukrajiny. Vy si řeknete, jak se jmenuje, že jo? No. Jako to je hrozný prostředí. Je to vykořeněnost, no. Ale je to vykořeněnost, ale je to krásný. A na druhou stranu, kde? Na Ukrajině. Na Ukrajině. No já vím, tam někde zakazují už ruštinu a tak dále, a že oficiální řeč je ukrajinština. Ale no tak já to sleduju jako takový ten blbec na Telegramu. Ale musím říct, že je pro mě to fascinující. Myslím si, že pro mě byl třeba i objev, já říkám, to jsou debilní povrchní dojmy z těch sítí, ale jako třeba smysl pro humor mají často mě velmi blízký. Jo, anebo oni mají znělku z Larryho Davida, používají, když je to prča pro ně, občas, což je věc, kterou já mám hrozně rád. Čili jsem byl úplně fascinovaný i tímhle, protože já čekal, že to bude takový to ruský, nebo takový, ne, to mě přišlo strašně překvapivý. A často jsou ironický, i sarkastický, nebo to je to s tou lodí na začátku. Šarný humor mají rádi. No, to s tou lodí na začátku. Mm. A to pak používají, že následoval loď a tak dále. Tak to pro mě byl velký objev. No tak asi pro víc lidí. Mimochodem tuhle knihu překládala manželka ukrajinského velvyslance u nás, pana Perebínise. Aha. Olga Perebínisová, protože ona studovala tady bohemistiku. A říkali, že by bylo krásný, kdyby vznikl film teď o Ukrajině, o válce, a že by si představovali, že to bude komedie. Že to bude komedie. Že to bude komedie. No já je mi rozumím. No já je chápu, to je nejlepší lék, že jo. Ale oni to tam to... No ale tak to je pozoruhodný zjištění, takže vy už jste byla takhle vystavovaná jako naše národní Ukrajinka taková, jo? Představte si, že ne, že jsem, jako to mě hrozně dojalo, že já jsem se s nimi poznala tak, že jsem najednou zjistila, že na hrobu mého otce v Podkrkonoší, když měl narozeniny, byly kytky s ukrajinskou mašlí, ukrajinský barvák. A vlastně pak jsem zjistila až na internetu, že vlastně to tam dal pan velvyslanec. No. Takže v podstatě já jsem ho pak oslovila. Ale prosím vás, chápu, konečně na Krymu. No. Ne, tak je to, tam je totiž ještě ta podkarpatská Rus, že jo, máme tohle propojení tam, no, tak je to strašně zajímavý, člověk, aby nikdy nenapadlo, jak spletitý jsou ty příběhy, a jak je to propletený do té naší historie a že ještě přes vás. Ale něčím je to vlastně, když dáli pámu a dobře to dopadne, tak to je něčím krásný, že se to třeba už povede. Ukrajině, bejt Ukrajinou. Já bych jí to přála. Že to bude poprvé. Prosím vás, a jinak ještě, abych si to trošku ujasnil, azbukou se píše normálně. Není to stejný. Ne. Je tam měkký s dvěma tečkama, jo, je to jiný. Jinak se znakama. Jo, trošku jiný. Já jsem teda fakt, že jsem uměla ukrajinsky dřív než česky, a protože otec byl v invalidním důchodu a mluvil na mě ukrajinsky, všichni mi říkali, že jsem Rusáček, což otce úplně jako ten úplně a proč byl bez sem. No tak nikdo nevěděl o té ukrajinštině, že existuje. Takže no, takhle, když jsme šli lidi, na Žofín, jako, no. My jsme bydleli u Národního divadla, když jsme šli na Žofín na hřiště, že jo, tak hned malý Rusáček, že? Tak matka to dohnala, já myslím česky a píšu česky a jsem Češka, tady jsem se narodila. Jako. Ale právě s tou, otec mě naučil jako číst a
psát. A já jsem to na základce předstírala, že umím rusky. Já jsem se nikdy neučila ruštinu a neumím vlastně rusky. Ale jak jsem mluvila rychle ukrajinsky, jo, tak ty učitelky byly zmatený. Jo. To jsme ale... To jsme dělali oba to samý. Já na rozdíl od vás jsem dělal, že jsem strašně hloubavý. Takže jsem nemohl mluvit... Pardon, že jsem se zasmála, protože vy jste hloubavý. Ne, ale vy jak jste mohla mluvit ukrajinsky, aspoň nebo rychle, ale mě když řekl téma Praha, tak já dělal Praha. A dělal jsem, že jsem se zasnil, protože jsem montoval tu první větu vždycky. A když jsem jí řekl, tak jsem potěžkal, jestli bych ji neměl opravit, protože jsem uměl asi 4 ty věty. Ale no jo, no tak to si umím představit, že vás nerozlišovali jako malou, to brali, že jste rusáček, no. Hrozný. No a tak, Halino, vy jste teď v plném proudu, že jo, píšete knihy pořád, no teďko točíte. Tady v televizi dokonce. No, já jsem v pracovním. Jste v pracovním. Já jdu také ze zoo přímo. No. Zoo. Vokopaný boty máma. V rádiu českým jsem koukal, že děláte jo, takový... Jo, to je super, no. No. Tak vy jste pořád jako v plném proudu, plně produktivní. Plně produktivní, úplně to ani nemůžu říct. Jako plně produktivní. No, se vám nezdá. Co bych dělala? No, ale to... Tak. Víte, to není zas tak těžký dělat míň. No ale co? By musela dělat nějaký jiný činnosti, které by mě bavily míň asi. No ne, no tak to chápu, to je druhá věc. A zametat nebo tak něco? Zametat? No, no to by vás asi nebavilo. Vy jste takový tvořivý člověk, ne? No tak byste si něco našla. Ale proč byste to hledala? Máte toho dost, ne? Tak mám toho dost, no ale tak znáte to, jako to člověk něco má, a pořád se bojí, že o to přijde. A proto si veme něco dalšího, aby o tamto nepřišel. A aby měl když tak tamto, tak kdyby tamto. Má víc, že jo? Furt, ale zase si říká, můžu o to přijít všechno, že jo? Tak no, zase si musím něco jako... Ale vy nemůžete o nic přijít. O něco, jo, ale o moc ne. Člověk přijde o všechno nakonec vždycky. No nakonec jo, no. Ale to je uklidňující. No. Proto není třeba moc chánět, stejně to bude vidíme. Takhle, knížek jste napsala asi 630 nebo kolik? 630. No, to už je police, to je, jako pořádně dlouhá. To je stejně zajímavý s těma knihama, jak vlastně tak, když o tom přemýšlím, ono to zní, že se jako devalvujou vlastně, že jo? Když... Ne, oni končí jako, ale ne ty vaše, jako myslím obecně. A my čteme hodně, Češi čtou hodně. Jo, ale jako technologicky to končí, ty mladí nemají papír rádi. Já tady na to budu mít odbornici. A to je dobře, že se prodlužuje ten věk, že je pořád dost těch starých ještě, že jo? Hele, je to... Starý to je snad jediný, čemu se daří. Ty přibejvaj. No to je pravda. Blbý je, že se prodloužil věk, ale hodně z těch, co žijou, pak nevědí, že žijou, takže... Vám to prodlouží o nějakou část, o který pak ani nevíte, že jo? Je tam takový úskalý, no, ale je pravda, že já jsem vždycky poslouchal o tom stárnutí a říkal jsem si, no a my to tady budeme prostě táhnout, my to musíme táhnout tou produktivitou. Teď už na to mám úplně jiný pohled a říkám si, zaberte. Pravda s těma knihami, že já mám tchýni a ty je 95 let. A syn před Vánocema mi říká, co jí mám koupit, babičce. Myslíš, že čte vůbec? Mám jí koupit knížku? A já jsem říkal, no tak jí kup knížku, a je jí 95. A on říká, no jo, no tak to já nekoupím žádnou bychli. Jo. Jako jenom na krátky. To já mám tchýni, nebo jednu z tchýní, ty je taky 95, ta je jenom na iPadu. Ale profesionálně. A přeposílá, říká, tady jsem ti vystřihla tohle, tady máš fotku, tady video, a jsem to zkrátila. Jako úplně brutálně. Fakt, jo. Ta je v podstatě součástí iPadu. No. Ale to je krásný. No tak za tohle moc děkuju, tak to je v ukrajinštině. To by tady mohli pro ně načíst, oni tady mají takový vysílání, že jo, ukrajinský nějaký. A tam by vás taky měli vzít, ale ne. Já myslím, že jsem byla. Jo, ale že byste to měla trošku tam řídit, ne?
Aby věděli zase něco o nás, o něj. Že bych si to přivzala, jako ne, ještě, trošku že jako... českou historii zase pro některé Ukrajince, co to nevědí a tak dále. I když my tady... A oni dost vědí. Vědí, že jo. A spozorovala jste to, že jich přibylo tolik? Jo, asi jsem to spozorovala, protože já, když jedu taxikem, tak to je takové, jako vždycky se úplně těším, že ten řidič jako mlčí, že jo, a pak třeba jenom mi řekne cifru, jako jo, a česky mi to řekne, a já řeknu, a z Vítky vy, odkud jste? Ukrajinsky. A on vždycky jako, už jsou jaký nestržený, takže to teď je hodně často, no. Jo. No tak a oni jsou v mnoha oblastech, všude možná, nebo člověk s nimi přichází do styku často, ale víceméně většinou v dobrým. A no, většinou já bych řekla, já mám dobrý zkušenosti. No to mi taky, ale pak vždycky někdo si někde stěžuje. Nedávno jsem slyšel takovou mladou dámu, jak říkala, no ten jezdí jak blbec Ukrajinec. No, vysvětlovala jako, že neumí řídit nebo co, ale já my máme... Na takový nějaký ty, já jsem na to přehnaně citlivá, na takový ty drobný. To mi taky, ty, no. My máme hospodyni asi 20 let, kterou milujeme, že jo. No, ale ta je úplně domestikovaná Češka, ale původně přišla z Ukrajiny. Ale teď jsem se bavila s jednou americkou dívkou, úžasnou, teda strašně inteligentní, která jako pracuje pro nejvyšší kruhy jako světové a nám pomáhá jako ve válečných oblastech a ta mi s takovou jako rozkošným obličejem plným jako štěstí, že může pomáhat, říkala, že na té Ukrajině se super pomáhá, jo. Protože říká, představ si, že oni ty lidi, jo, jsou registrovaní. Že se dobře hledají. A já se nejde koukáš, říkám, a jak jsi prosím tě to jako představovala? A ona si opravdu představovala prales, ano. A tam se houpou někde u poliána, šplhají, úplně neregistrovaný. No to tak je, no, tak to je daný tou nevědomostí, ale já se musím přiznat, jsem tam měl ohromnou informační díru. Ale o to rád a o to větším potěšením pro mě bylo to dneska probrat s vámi. A do toho jsem koukal, no tohle by mě bavilo. Tohle je taky hezký, ono vám to sluší. No. A vy teď chystáte zase nějakou změnu, jsem koukal, že jo? No, úplně jinou disciplínu, vzdušná akrobacie na kruhu, ve dvojici. Na kruhu. Mm-hmm. Jako vy opustíte tyč? Mm-hmm. Úplně? Úplně ne, pořád máme studio, budeme trénovat, vystupovat. Ale aha. Teď závodně. No a počkejte, a teďko... Musíte se držet oboma, ono už je jako profi, že se drží jen jednou. A nedotýkat se nohama země u té točky. Hele, nechte tě buženací. Já začínám, hele. No, Leoši, chcete si zkusit ne, točky? Já ne, já už jsem praporkem skončil. No, ale tak kolik hodin vy tomu musíte dát denně? Tak máte ty služby, že jo? Máme ty služby, takže každé volno jsme ve studiu a trénujeme. No a tak vy si to musíte nějak zorganizovat, abyste mohli být spolu tam, ne? My složíme no, stejné směny, takže máme společné volna naštěstí, jinak by to nešlo. A když máte volno, tak jdete do studia? Ano. Tyč? Cvičíme, dokud můžeme. Jo. Dokud máme sílu. To je jak dlouho? 2-3 hoďky. Co? 2-3 hodiny. 2-3 hodiny. No on nemůže, má slabý srdce a já jsem tady s ním. A druhá věc je, ale vy to teď necháte a budete dělat kruh? Ano. A kolik stojí taková tyč? 20-30, záleží jaká. 20-30 tisíc? Hmm. Tak to by bylo to nejmenší, že jo? Jako odvízt do sběrně, jo? Pak tam dělat praporky a točky, že jo? Ale tady tohle je přenosná tyč právě na takovéhle show, vystoupení, jinak ve studiu máme vysoké tyče, které jsou ukotvené. Až na stropu. Ale začínali jste na nějaký lešenářský trubce sem čet, že jo? No, byli jsme donucené jednu dobu si postavit na zahradě tu tyč, protože jsme neměli kde trénovat. Nebo trénovat, že jo? Mm-hmm. No tak lešenářská trubka, tohle to se nedá srovnat, ne? No nedá, no. Dřelo to. No a jak se na to koukají ty vaši sportovní manžele? No tím, že jsou taky sportovci, taky pořád trénují, tak jsou hodně tolerantní. Je to dobrý takhle mít sportovce? Je. Je, jo. Chápou nás. Jo, já bych vás taky chápal.
Ještě bych vás víc obdivoval, oni ty sportovci se pak někdy tolik neobdivují. Protože oni tak trošku na sebe žárlejí někdy. Tak to naštěstí u nás není. U nás se podporuje navzájem. Zatím. Jo. Zatím. Takhle, jak dlouho jste s těma partnerama? 4. 4 roky. My jsme stejně, ale máme fakt... Taky stejně. A vy chodíte se psem, čili vy jste vždycky s nějakou jednotkou, která potřebuje vás s tím psem? My jsme psovodi jako zvlášť a když si nás zavolají, tak přijedeme s tím pejskem. A oni vás volají třeba, abyste čuchali vraždu nebo něco takového? Ne. A tak co, vy jenom venčíte psa nebo co? To taky. Ale já ho mám v práci, protože by byl sežran chlap doma, takže... Ne, ale když jste psovodka, oni si vás zavolají, potřebujeme psovoda, zavolají vás, no tak při jakých příležitostech volají, že potřebuje vyčuchat nějaký zloděj, nebo zločin nějaký, ne? Třeba je cizí pachatel v objektu. Cizí pachatel v objektu, no. No to jsem myslel, protože se vás nevolají, pojď sem, ať to tady pochčí a může jít domů. Ale, no tak to je taky, ale jako docela nebezpečný nebo vzrušující někdy, ne? Někdy, jo. Jo. A chytli jste někoho s tím psem? Chytli? Mm-hmm. Jo. Kolik je tomu psovi? 8 mu bude. 8. No tak mu bude končit za chvíli. Už je plukovník, ne? No a vy si ho cvičíte i sama? Sama si cvičím. Sama? Mm-hmm. Jo. Já jsem kdysi závodila se psama sportovní, teď jenom dělám služební. Jo, tak vy jste vždycky byla takhle kinoložka. Ano, a to je kočkomil, takže. Jste úplně prorostlý. A... No ale počkejte s tím psem, když si ho i cvičíte sama, tak byste si ho měla brát i domů, ne? Doma mám další 3 psy. Doma má... Prosím vás, jenom abych si to prošel. Doma máte 3 psy a basketbalistů? Jo. To je to taková poměrně pestrá domácnost. A ty 3 psi jsou nepolicejní? Ano. A ten policejní zůstává na okrsku práci. Nebo kde? Uh-huh. A není to krutý k tomu psovi, že tam chudák musí být na policii přes noc? On se tam má dobře. Co? Má se tam dobře. No má se tam dobře, no tak. A tyhle ty 3 o něm vědí? No, že ona ráno odejde k úplně jinému psovi, ale... Tak oni to pak cítějí. No právě. Ne, oni to neví, ale on pak přijde na důchod domů. Jako na jeho nebo na váš? Na jeho. Na jeho. Na jeho. A vy jste kočkomil. Bohužel mám alergického manžela na kočky, takže tam to není co řešit. No, některé ženy by si začaly intenzivně pořizovat kočky. Ne, tak on je alergický, no, tak a jak se to projevovalo, že je alergický? Otekl. No. Nebo některý to říkají jenom. Ne, jsem to viděla, takže. Jo, takže se to nekecal. Nedá to. No, ale tak vy, když budete teďko takhle ještě po těch úspěších mít třeba úspěch v tom, tak ta policie by to měla ocenit. Vy děláte pro policii ohromný PR. Je to tak a váží si toho, podporují nás. Tak... Jak se to projevuje, při náčelník a řekne, okay. Tak nějak. Jo. Kolik mu je? Co, nebudu tady říkat. Proč, to tajný? My tam máme více těch vedoucích. Já si je tady najdu, když budu. No ne, tak to je přece jedno, kolik jim je. Jsou mladší nějaký, jo? Jo, mladší. Jo.